se narodil Ježíšek, čtěte. A mezi tím v Betlému. Mami, já chci PSPčko. No a tady ho máš. Hele, Josefe, tady o tobě píšou. No neříkej. Co zase děláš na tom mobilu? Já tady vařím, uklízím a ty jenom a jenom paříš. A najednou Josef vykřikne. Hele, Mary, lajkli mi další status. Najednou někdo zaklepal. Mami, někdo klepe na Betlém, jdi otevří. Maria jde k bráně Betlému. Čau Ježíšku, my tři prezidenti ti neseme dary. Mario, co tam zase děláš? Ale nic, to jsou jen prezidenti a tam vzadu běží obchodníčci. Obchodníci se přiřídili v Betlému. Přinesli jsme robotickou krabičku pro Ježíška a nákup zbyly pro vás. Obchodníci a prezidenti po chvíli odešli. To jsou zase návštěvy. Starý dobrý časy, ale co? Je moderní doba. A Ježíšek vykřikne. Vánoce